Vítám vás na dnešním webináři, kde si povíme o tom, jaká je budoucnost e-shopů, respektive konkrétně jaká budoucnost je na základě čísel e-shopů. Co to vlastně je forecast, jak ho využívat, proč ho vůbec využívat a taky, jak využívat report ziskovosti, nebo respektive proč se vykašlat na PNO a raději začít řešit ziskovost. Pojďme rovnou na to. Na začátek takové dvě naše oblíbené hesla. Jedno z nich je, co měříte, to řídíte. Myslím si, že obzvláště v těžších dobách e-shopu je potřeba všechno mít ideálně co nejpřesněji změřeno a podle toho se rozhodovat. A takový druhý můj oblíbený citát, nevím ani popravdě, kdo ho řekl nebo napsal, ale že i blázen s plánem dokáže porazit genia bez plánu. A přesně o to jde a my si ukážeme, proč je forecast tak důležitý. Ještě než začneme, na začátek jenom rozdělíme si to na takových 5 důležitých sekcí. Na začátku si řekneme vlastně, kde je ten problém, proč neměříme, proč nevidíme všechny data. Pak si ukážeme, jak to řešíme u nás, s našimi klienty. Přejdeme na naše oblíbené téma, proč se vykašlat trošku více na PNO a raději se zaměřit extrémně hodně na ziskovost. Předposlední blok bude o forecastu. A nakonec si řekneme, jak zvýšit ziskovost u e-shopu. Ještě se sluší se představit. Na začátek jsme agentura Placement, která se zhruba od roku 2010 zabývá placenou reklamou na internetu, primárně pro e-shopy. Pomáháme českým a slovenským podnikatelům růst na internetu, ale nejen v Česku a na Slovensku, ale taky celé v Evropě, například v Německu, Polsku, Maďarsku, Rumunsku, ale taky třeba Chorvatsku, Holandsku a podobně. Pořádáme jednu z největších marketingových konferencí v Moravskoslezském kraji, Onlineov. Nejradši máme, když za nás mluví čísla a činy než teorie. Proto jenom pro představu za posledních 12 kalendářních měsíců jsme jenom v Google Ads investovali s našimi klienty přes 197 milionů korun a máme schválně napsáno ziskově, protože my stavíme dlouhodobé spolupráce, tím pádem musíme být ziskoví, respektive klienti. Aktuálně pro vaši představu spravujeme zhruba nějakých 112 klientů. Pokud se nás chcete dozvědět více, můžete si přečíst různé případovky, blog a podobně. Je tam toho docela hodně, myslím si, že spoustu i velice zajímavých a praktických. A taky se o nás dočtete například na S-blogu a podobně. Pomáháme nejen malým klientům, lokálním, ale taky těm velkým hráčům, například jako je Hornbach, Alpin Pro, Čisté dřevo a podobně. Já jsem Kuba, jsem spolumajitel agentury Placement a mám tady vedle sebe Aleše, který je u nás seniorní specialista a primárně šéf strategie. Zdravím vás. Tak jo, děkuju Kubovi za úvod a teď se pojďme podívat na pár praktických ukázek, proč je to pro vás důležité mít ty data v top kvalitě. Tady jednoduchá ukázka, kdy vidíme rozdíl dat v Google Analytics versus v administraci. Díváme se na stejné časové období, díváme se na tržby bez DPH, je tam rozdíl plus minus nějakých 30%. Toto už je jako relativně velký problém. V pozdějším bloku si ukážeme, jak ho řešit. Co na to navazuje, je to nějaká úprava strategie v Google Ads. Proč vlastně tady tyto problémy nastávají? Těch bodů je hnedka několik. Je to konec cookies z třetích stran, jsou to nějaké consent mody, jsou to zcela běžné výpadky GA4, kdy prostě třeba 1-2 dny se tam nedotáhnou data, nebo se tam dotáhnou data, ale špatně se zařadí ke zdrojům. To jsou všechny problémy, které, když třeba vyhodnocujete čistě z Google Analytics a byli jste zvyklí na Universal Analytics, tak můžou být pro vás velice problémové. Pojďme se podívat na další ukázku. Jak už jsem zmiňoval, je tady březen 2024, kdy došlo u tohoto klienta k nenasazení nebo k chybnému nasazení consent modu. Vidíme, porovnáváme si tady rok s rokem, kdy leden, únor byl plus minus v hrubém marketingovém zisku obdobný. V březnu, než se celá situace podchytila, než klient byl schopný zareagovat, než se vykomunikovalo nějaké navýšení PNO nebo než jsme se na ty čísla začali dívat správně, tak mu uteklo v součtu v těch 3 měsíců nějakých 154 000 korun v hrubém marketingovém zisku a to už nejsou malé peníze. Od té doby, od toho března uplynul nějaký čas, s klientem jsme byli v komunikaci, rozvolnilo se to v rámci Google Ads PNO, tento klient je primárně biznisově zaměřený a největší trafik táhne z Google Ads. Došlo k nějakému rozvolnění, byť se tady můžeme jako bavit, že to rozvolnění není úplně malé. V celkových číslech se to až tak neprojevilo.
Ten pokles v lednu až v březnu byl zhruba 50 000 korun v tom marketingovém zisku v nějakém průměru. Po komunikaci a rozvolnění jsme se dostali, samozřejmě pořád tam nějaký pokles byl, dostali jsme se ale na nějakých 30 000 korun. Jo, což už je lehce pozitivnější, samozřejmě s tím klientem komunikujeme další věci, nebylo to úplně jednoduché, ale podařilo se to v nějaké míře zvrátit. Jak už jsem nastínil, i když rozvolníme, dejme tomu třeba o 10% PNO v Google Ads, tak v celkovém součtu nebo když se díváme na ty data z administrace, na ty nejčistší data, tak to může být jenom třeba o 3,8%. Jo, tak pozor na to, co v tom Google Ads nastavujete za ROAS. Pojďme se taky podívat, protože je důležitá jedna věc, a to správné měření v PPC systémech. Ukážeme si to na konkrétním příkladu. Máme tady jednu jednoduchou ukázku u klienta, kdy klient chtěl striktně, abychom v systému drželi PNO okolo 10%, nebo respektive do 10%, což se nějakou dobu dařilo, ale po všech těch věcech a změnách, které už kolega Aleš říkal, se stalo to, že do Google Ads přestali proudit správná data a PNO 10% přestalo v podstatě stačit, nebo respektive Google přestával zvládat naplňovat 10% PNO. A jde tady krásně na tom modrém grafu vidět, tak neustále klesá obrat. Google se sice snaží něco sem tam s tím udělat, takže ještě někde zvedá investice, snaží se to prostě někde prolomit, ale nedaří se mu to, protože konverze, nebo respektive hodnota konverze neustále klesají. Dokonce to došlo do fáze, kdy, ještě se vrátím zpátky na slide, kdy řekněme na začátku tohohle problému jsme měli útratu okolo 17-18 tisíc korun denně, místama to šlo lehce výš nebo níž, ale dostali jsme se do bodu, kdy Google už utrácel pouhých 10 tisíc korun, neustále to klesalo dále. To stejné, co se týká obratu, denní obrat okolo 190 tisíc plus minus, nakonec to došlo až do fáze, kdy obrat byl 51 tisíc, což znamená, že i když jsme po Google chtěli 10% PNO, tak Google stejně to nezvládl a to PNO bylo reálně skoro 20%, 19,2%. Takže PNO se ne, že by drželo, ale PNO se dokonce zvedlo skoro o 10% nahoru a obrat poklesnul o 138 tisíc, nebo respektive skoro 139 tisíc korun. Tahle situace byla dlouhodobě neudržitelná. Mohli jsme dělat změny, mohli jsme tam zkoušet dělat různé úpravy, testovat, jestli zapnout klasickou PLA kampaň nebo tu PMAX kampaň nechat. Mohli jsme se s tím jakkoliv dál hrát, ale nic z toho nepomáhalo. Zkoušeli jsme to rozdělit po kategoriích, po značkách, dle marží, zkoušeli jsme spoustu dalších věcí, nasazovat skripty třeba na nějaké zombie produkty a podobně, ale nic z toho nefungovalo. Takže nastala otázka, co s tím. První věc důležitá, pokud se vám něco takového děje, tak se podívejte, jestli máte všechno správně nastaveno v konverzích. Častokrát se na to zapomíná, na technické nastavení, vím, je to oprus, nikoho to moc nebaví, ale je to potřeba. První věc, co můžete zkontrolovat, když půjdete v Google Ads do konverzí, nebo respektive do nastavení konverzí, tak se můžete podívat vlastně, jaký kód vůbec používáte. Jestli taháte data z GA4, importujete si ty objednávky nebo hodnoty objednávek, a nebo ty objednávky si taháte přímo z Google Ads kódu, případně něco dalšího. Doporučuji si tady přidat všechny možnosti, ať umíte porovnávat. Nezapomeňte na to ten hlavní kód nastavit jako primární, ten sekundární je jasný, aby se vám nepočítal do konverzí, tím pádem se vám neduplikovaly konverze. To, co je teďka důležité, to, co tady teďka jde vidět, je, že rozdíl už jenom mezi tím, co GA4 posílají do Google Ads a tím, co měří Google Ads konverzní kód, je obrovský. Je to skoro 150 tisíc korun rozdíl, takže pokud bychom tady používali jako primární zdroj právě GA4 import, tam máme docela problém, nebo respektive Ads, protože budeme přicházet o obrat, tím pádem Ads nesplní cílové PNO, které po něm chcem, a stane se to, co jsem před chvilkou ukazoval. Jak tomu můžete předejít, nebo jedna z variant, jak to vyřešit, jsou rozšířené konverze právě v Google Ads. Řekněme, je to technická věc, technická záležitost. Pro některé je to jednoduché, pokud máte například ShopTet a podobné platformy, nejspíš máte jenom někde v administraci zatrhávátko aktivovat rozšířené konverze, aktivujete taky v Google Ads a máte vyřešeno. Pokud máte ale e-shop na míru nebo cokoliv jiného, je potřeba to technicky nastavit. Možná vás to nějaké peníze bude stát, ale jak jsme si před chvilkou ukázali na tom příkladu, tak může vám to zachránit krk, respektive obrat, respektive PNO. Přesně do hloubky tady teďka nepůjdeme, kdybyste potřebovali jakkoliv pomoci s rozšířenými konverzemi,
klidně nám napište nebo zavolejte. A proč jsou rozšířené konverze tak důležité? Pojďme si to ukázat na jednom zase praktickém, krásném příkladu od jednoho našeho nového klienta, kdy jsme k němu vstoupili do systému, viděli jsme ten problém, že se neměří konverze, tak jsme zjistili, že řekněme v týdnu tady jsou nějaké data nebo na nějaké týdenní bázi, máme tady nějaké výsledky, je tady nějaká hodnota konverzí, je tady nějaká cena. My jsme vzali a nasadili jsme rozšířené konverze. Když jsem to odzoomoval na delší období, tak to tady jde krásně vidět, že někde v tomhle období jsme nasadili právě rozšířené konverze. A co se stalo? To, co se dalo docela očekávat, začal mít Google čím dál víc informací. První 2 týdny možná to chvilku trvalo, ale potom už se rozjel, protože zjistil realitu, zjistil opravdové informace, že ty objednávky tam proudí. Když se na to podíváme detailně, tak ta útrata doskočila dokonce až na nějakých 72 000 korun týdně a taky hodnota konverzí skočila na 353 000 týdně. Když se vrátíme zpátky jenom pro představu, tak jsme byli úplně na jiných číslech. Byli jsme na 27 000 a 183 000 korun. Druhou důležitou věcí, ať se nemotáme pouze u Google Ads, ale je taky S-Click a je tam taky jedna, řekněme taková drobnost, jeden řádek, consent, řekněme tady 2.0, je to zkrátka nastavení consent modu. Ale opravdu spoustu e-shopů, ale i agentur, freelanců na tohle zapomínají z nějakého důvodu a je to obrovská škoda, protože opět to může být poměrně game changer. Uznávám, S-Click není nástroj, který by v tuhle chvíli nebo respektive Seznam měl silné vyhledávání. Má strašně malý podíl na trhu oproti Google, možná i oproti třeba Facebooku a dalším, ale co má silné je obsahová síť. A právě consent mod je klíčový pro například retargeting nebo dynamický retargeting, takže pokud tohle nastavené nemáte, tak přicházíte za nás jeden z nejlepších retargetingů, který v Česku aktuálně je. Nebo minimálně oproti Google. Opět nebudeme se zabývat přesně do detailu, když tam nám napište nebo zavolejte, my vám s tím rádi pomůžeme, ale to, co je klíčové, ve chvíli si consent mod na S-Clicku vyřešíte, tak se může stát něco jako zase na příkladu jednoho našeho nového klienta, který když k nám přišel, tak jsme zjistili, že měl zhruba v průměru 1 konverzi denně. Některé dny dokonce ta konverze ani nebyla, některé dny jich bylo třeba trošičku víc, ale byly to opravdu jednotky konverzí denně. Tohle je konkrétně dynamický retargeting, o kterém jsem před chvilkou mluvil. PNO tam bylo obrovské. U retargetingu naopak má být to PNO extrémně nízké nebo na lepších hodnotách ne takhle vysoké. Zjistili jsme, že nefunguje consent mod, tím pádem se nezbírají publika, tím pádem S-Click v podstatě neví a nemá komu zobrazovat pořádně ten retargeting, je to jenom občas sem tam nějaké zobrazení a náhoda, ono to tady z těch čísel jde taky vidět, že v podstatě za necelé 2 měsíce tam bylo jenom 35 konverzí a jenom nějakých 1300 prokliků. Ve chvíli jsme nasadili consent mod, publika se začaly postupně sbírat a jak už jde krásně vidět, ty konverze se krásně vyšvihly směrem nahoru. V průměru jsme se dostali na nějakých 9 konverzí denně, takže zhruba z jedné objednávky denně, jak tady jde vidět, až na nějakou tu výjimku jsme se dostali najednou na zeleném grafu na 9 konverzí denně a do toho jsme se dostali na to, co klient potřeboval. A to na, řekněme, denní PNO okolo 4%. Když jsme to potom zprůměrovali, tak jsme se vlastně dostali ve finále na nějakých 5-6% a to je přesně to, co od retargetingu potřebujete. Tak jo, pojďme se podívat, když už jestli máte stanovené PNO, což je super, tak jestli ho máte stanovené dobře, nebo jestli se na něho díváte dobře. Připravili jsme si tady jednoduchou ukázku, každý si tady může dosadit nějaké své hodnoty, můžete si tam přidat klidně 0, chceme nějakou v uvozovkách jako ziskovost a máme nějakou nákladovost, řekneme třeba, že prostě 60 000 máme náklady, nějaké jako interní, chceme 60 000 korun nějaký zisk, jestli je čistý, není čistý, samozřejmě zdanění neřežme, takže máme prostě nějakých jako 120 000 korun, co chceme. A při nějakých jako úrovních marží, pojďme se dívat rovnou na tu 40, na kterou to je napočítané, tak vidíme, že když uděláme obrat 400 000 korun, tak nám to dává do investic nějakých 40 000 korun, což samozřejmě není hodně. Ale když už, dejme tomu, uděláme třeba obrat 800 000 korun, máme palebnou sílu 200 000 korun do reklam, což už není úplně špatné. A pojďme se podívat na to PNOčko. Při těch 400 000 obratů může být 10%. Ale kdybychom drželi, dejme tomu 10% i třeba na 800 000, teď je otázka samozřejmě, jestli by to šlo nebo nešlo,
tak bychom byli zbytečně ziskoví. Nebuďme zbytečně ziskoví, samozřejmě záleží, jaký je ten váš cíl, nebo kam to chcete směřovat, ale pokud byste si drželi, dejme tomu fakt jako těch 10%, tak vám to nedá takovou možnost investovat, nebudete mít tolik objednávek, nezískáte tolik zákazníků a budete zbytečně ziskoví. Můžeme se na to dívat i přes metriku MER, která určuje nějakou efektivitu a samozřejmě zde vidíme, že nějakou efektivitu ztrácíme. Samozřejmě čím to číslo je nižší, tím ta marketingová efektivita je v uvozovkách horší. Ale vždycky záleží na tom vašem cíli. Jo, jestli to je pouze jako ziskovost, tak samozřejmě držte to na 10% PNO. Těžko říct, kde budete za rok, za 2. My si myslíme, že už tady nebudete. Kdybyste chtěli vzorovou tabulku poslat, doplnit si tam nějaké svoje údaje, klidně nám napište, zavolejte, pošleme. Je to jednoduchá excelovská tabulka, ve které si to můžete prostě propočítat pro nějaké své interní věci. Samozřejmě na tady tu tabulku ještě navážeme v nějakém jako pozdějším bodě tohoto webináře. Tak jo, aby to nebylo tak jednoduché, tak pojďme dále. Tady zase vidíme nějaký případ, kdy tu marži můžeme mít 10-35%. Tady ten původní případ byl jako fixně nastavený na nějakou marži, což ne vždycky se u všech klientů podaří dodržet. Kdo má fakt jako plošnou marži, tak v uvozovkách ty výpočty má jednodušší. Tady se nám to může trošku rozhazovat a už vidíme, že při rozdílných PNOčkách při stejném obratu můžeme mít tu ziskovost prostě 125 000 nebo 75 000 korun při 15%. Aby to ale nebylo jednoduché, když to chceme škálovat, tak se na to zase můžeme dívat. OK, tak budeme dělat 10% PNO při obratu 3 milionů, super, tak z těch 10% a milionového obratu bude to dost těžké, tak možná to trošku rozvolníme, řekneme si OK, jdeme na 15%. Pořád, samozřejmě, ztratíme nějakou ziskovost oproti těch 10%, pokud to jde dělat za 10%, tak samozřejmě tam jako není jiná cesta, než to za to dělat. Ale pokud už to nejde škálovat, tak se na to prostě bohužel musíme dívat z toho pohledu, že to někde musíme rozvolnit. Pořád jsme schopni udělat větší obrat z vyšší ziskovostí o nějakých jako 100 000 korun, což je pořád fajn. Do toho nám ale vstoupí, že ta průměrná marže, kterou jsme si mysleli, že může být třeba 22,5%, tak může být jenom 12%. Pozor na to, když uděláte zase 3 miliony při 15%, tak už jste v nějaké ztrátě, dejme tomu 90 000 korun, už tu ziskovost máte minus 3%. Bacha na to, s kterými čísly počítáte, jakou tu marži máte. Víme, ne vždycky je u těch klientů jednoduché ji zjistit, ale když ji zjistíte, tak máte vyhráno. Ukázali jsme si, proč je důležité sledovat vůbec, řekněme, průměrnou marži a průměrné PNO. Průměr je fajn, ale může se klidně stát, že PNOčko bude vypadat v průměru v pohodě, ale vy budete ve ztrátě a budete mít sakra problém dohledat, co se děje, kde se to děje, proč se to děje. Proto pokud pracujete s průměrem, tak buďte prosím opatrní a vyhodnocujte si to co nejvíce do detailu. Kde si to můžete vyhodnotit, jsou například reporty. Pojďme se podívat na takové nejčastější reporty, které se můžou objevovat, každý to má trošku jinak. Úplně nejčastější běžný report, který častokrát vidíme, i my s takovými reporty dokonce pracujeme, jsou řekněme obecné, takže celkové čísla, nějaké celkové tržby, celkové náklady za reklamu, řekněme nějaké potom celkové PNO a podobné další věci, případně rozpadnuté po měsících, různě po tržbách a různě třeba po konverzích. Tohle je určitě fajn sledovat, vědět, ale ve chvíli, kdy váš e-shop je reálně ve ztrátě, tak z tohohle nemáte šanci vyčíst, proč se to děje, kde se to děje. Takže spoustu e-shopů, marketingových specialistů, agentur využívají, řekněme, rozpadnutější reporty, dívají se třeba po zdrojích, jestli jim ten Google Ads přinesl nějaké PNOčko, nějaké tržby, S-Click, Facebook. Případně ti lepší to rozpadají ještě po kampaních, aby třeba viděli, jestli třeba nějaká PMAX kampaň, kolik vlastně peněz utrácí, jaké má PNO. Tady ale obrovský pozor. Tím, jak jsme si ukazovali na začátku i říkali, jak nemusí systémy vůbec dobře měřit na základě cookies a tak dál, těch věcí, které se dějou v tomto roce, určitě budou dít i v roce dalším, tak můžete narazit na to, že si třeba jednoduše řeknete, Facebook reklama nám nefunguje, má 50% PNO, my chceme 30, vypínáme.
Jenomže pak se vám může stát ten obrovský problém, že najednou začne klesat i S-click, protože publika třeba v remarketingu budou klesat, tím pádem i obraty budou klesat, začne se vám zhoršovat PMAX v ads, a už je taková spirála, řekněme, taková spirála trošku smrti, nechci vás úplně vyděsit, ale přesně tohle se může stát. Na druhou stranu říct si, že Facebook má vysoké PNO, ale někdo říkal na webináři, že nemáme snižovat, je taky špatně. Vy musíte jít ještě více do detailu, vy se potřebujete podívat na tu ziskovost, vy potřebujete se dívat i na celkový e-shop, takže za nás ideálně ještě si to ukážeme, i v tom forecastu něco už jsme ukazovali, ale dívejte se na to trošku komplexněji a zároveň choďte co nejvíce do detailů. Občas dokonce vidíme i v reportech, a to říkám jako klobouk dolů, že si s tím někdo vyhraje, že se porovnávají i různé atribuční modely. Ono je to fajn, protože dneska atribuční model, samozřejmě last click, toho posledního kliku, i kdyby bez directu, je docela dost zkreslující. Častokrát je potom třeba akviziční reklama, ať už na Meta Ads, nebo třeba YouTube, nebo a podobně, tak je pak častokrát trestána za to, že má vysoké PNO, protože last click dotáhl úplně jiný zdroj, takže třeba retargeting nebo dynamický retargeting a podobně. Data-driven model a další modely můžou být fajn, ale opět ve chvíli jste ve ztrátě, máte reálně minus 92 000 korun měsíčně, řekněme na účtě nebo prostě v účetnictví, tak vám ani tohle úplně moc nepomůže nebo neprozradí. Možná jo, ale spíš z naší zkušeností ne. Úplně ten nejčastější příklad, možná ho i znáte, snad ne, ale může se stát, že najednou řekněme běžný příklad o spoustu e-shopů neuměli technicky vyřešit měření, měli problém s cookie listou a podobně a najednou se stává to, že z reportů to vypadá, že PNOčko v Google Ads každý měsíc roste a je už úplně na naprosto šílených číslech přes 200%, 250% úplně v pohodě. Pro spoustu e-shopů obrovské, řekněme, zaleknutí, nefunguje to, přestalo to fungovat, začínáme tlumit, začínáme to osekávat, jenomže potom se stane právě zase to, co jsem říkal, ta spirála smrti. Důležité je v takové chvíli, kdy uvidíte takovéhle čísla v PNO, takové grafy, zastavit se, podívat se na ty data, rozpadnout si to, dejte si na stůl aspoň třeba všechny náklady, podívejte se na obraty a podívejte se, jestli je to opravdu tak dramatické, protože ve chvíli, kdy se na tohle nepodíváte, ale jenom se podíváte na Ads, třeba na tady tenhle graf z PNO čistě za Google Ads, řeknete si, Ads přestal fungovat, nebo Meta, je to jedno, co to bude, vy to zaseknete, ale celkové čísla vám sedí, tak jste udělali tu největší chybu, co jste mohli a vy možná nezjistíte hned, vy možná zjistíte až po několika měsících, jo, tady jsem to chtěl ukázat, třeba až po několika měsících, kdy vám třeba budou konverze stoupat, nebo respektive v tomhle případě klesat. Proto jsme vyvinuli nástroj, kterému říkáme interně takový report ziskovosti. Není to nic extra složitého, jde jenom v principu o to, že spojujeme realitu, takže data z administrace, z e-shopu, ze CRMka, z účetnictví, je to jedno, z daty, které ukazují GA4. Tím pádem na první pohled my vidíme rozdíl mezi tržbami bez DPH a tržbami. My vidíme na první pohled rozdíl mezi tržbami ze systému a tržbami v GA4. Tady třeba na jednom konkrétním příkladu za 7. měsíc v tomto roce jde vidět, že realita v e-shopu, navíc po odečtení storno a vratek, to si ještě ukážeme, má obrat nějakých 700 000, ale GA4 ukazuje 571 000. Když si to spočtete na nějakým způsobem na procenta a pokud bychom ty data neznali, nedívali se na nějaká realita z toho e-shopu, tak bychom si mohli říct, že PNO z celého e-shopu je 18,7 a že to je nepřípustné, že tohle si prostě nemůžeme dovolit, že potřebujeme 15% PNO. Takže tím pádem dáváme informaci PPC specialistům nebo agentuře, nebo sami, pokud to spravujeme, musíme snižovat náklady, rozpadneme si to po systémech, ten, co vychází nejhůř, jde z kola ven, nebo ho začneme sekat. Nebo ho začneme osekávat. A jenom proto, že jste se nepodívali, jaká je realita, nebo jste si to nespojili s realitou, tak jste možná přišli jako o velký potenciál toho, naopak třeba začít hledat cesty, jak růst, že tam máte potenciál naopak navyšovat, anebo to minimálně udržovat na stejné úrovni, protože třeba s tímhle reportem zjistíte, že reálná, opravdu očištěná marže o všechny storna, vratky, slevy a podobně bude třeba 225 000, do marketingových nákladů jste dali 106 000, víte, že třeba 60 000 nebo 70 000 vás stojí měsíčně provoz, víte, že jste v zisku. Samozřejmě otázka, jaký zisk, jak už Aleš říkal, jaký zisk potřebujete, jestli potřebujete růst, jako škálovat, nebo chcete to udržovat, nebo naopak si z toho tu ziskovost vytahovat. Každopádně, pokud tyhle základní data nevíte, ať už jenom ten rozdíl, řekněme, reality z administrace nebo z účetnictví versus GA4,
nemáte podle mě šanci udělat správné rozhodnutí v systémech. My potom tady v tom reportu si to rozpadáme ještě i dále, třeba po zdrojích, případně si to porovnáváme i s náklady. Co je třeba ale zajímavé, že si porovnáváme samozřejmě i médium, takže jestli to byla reklama, referál, e-mailing, cokoliv dalšího a rozpadáme si to i na úroveň kampaní. Není to úplně vždycky 100%, samozřejmě je tam nějaká ztratovost dat na téhle úrovni, ale potom třeba můžeme zjistit nebo minimálně rozvinout debatu o tom, že tady nějaká PMAX kampaň utratila nějakých 31 900 korun, ale přitom marži přivedla pouhých 24 700 korun. Teďka zase může se nad tím udělat rychle rozhodnutí, tohle prostě prodělává, zastavíme, pokud to tak je to naprosto v pohodě, anebo se může rozjet diskuze nad tím, proč to takhle je, jestli je to úmyslně tlačeno, jestli tam byly velké slevy, jestli tam náhodou nejde něco na e-shopu upravit, aby k těmhle produktům se přidali další a ta hodnota objednávky se navýšila. Už jde rozjet další diskuze jenom na základě toho, že zjistíte vůbec, že tady ten problém konkrétně u těchto produktů třeba máte. Jak Kuba ukázal, tak report ziskovosti může odhalit spoustu věcí. Pojďme se jenom v krátkosti na pár příkladech podívat na storno a vratky. Co to vlastně může udělat s vaší ziskovostí, s vaším pohledem na PNO, Tak jo, můžeme mít prostě tady hypotetické obraty 1 000 000, 10 milionů. Když budeme mít 5% storno a nebudeme to nikde vědět, nebudeme to evidovat, budeme se dívat, dejme tomu, jenom na Google Analytics data, tam samozřejmě dá se to poslat, ale ve většině případů se to neděje, tak můžeme přicházet o 50 nebo 500 tisíc korun podle velikosti obratu. Samozřejmě OK, řeknete si, tak toto už je zajímavé číslo, ale když se na to budete dívat jako v pohledu PNO, tak se vám to může jenom rozskočit o nějakých jako 0,5%, což si řeknete 0,5% není tolik, ale reálně to může být v té ziskovosti docela dost. Tady, když máme k tomu i nějaké náklady, tak se pojďme na to podívat znova v číslech. Při 5% stornu a milionovém obratu při nějakých nákladech 100 000 korun můžeme vykázat zisk 50 000 korun. Když uděláme 10 milionů obrat, budeme mít storno 5%. Ta stornová částka je na 500 000 korunech. Dejme tomu, že ten náklad je 1 000 000. Ziskovost bychom měli 2 miliony, ale samozřejmě musíme si z toho odečíst ty storna. Jsme někde kolem 500 000. Dobře, můžete si nějakým způsobem ty storna hlídat, stane se vám, že si to třeba nějaký měsíc nepohlídáte, vratkovost nebo ty storna se vám zvednou o 5%, zase řeknete si 5% není tolik, ale v těch číslech, kdy budete dělat 1 000 000 nebo 10 milionů, to může být 100 000 nebo 1 000 000 korun ve stornovaných částkách. Když budete mít pořád náklady, dejme tomu třeba 100 000, ziskovost vykážete 200 000 korun, ale ten reálný zisk po odečtení nákladů a storna je 0, je stejně 0 i při těch 10 milionech. Pozor na to, samozřejmě na první dobrou to nemusí jít vidět, jak jsem říkal, v Google Analytics to třeba nedohledáte, nebudete s tady tou hodnotou pracovat a už jenom, když vám to zroste o 5%, tak ten skok je relativně velký. Další takový bod můžou být slevy, samozřejmě v Google Analytics uvidíte nějakou poníženou hodnotu objednávky, ale bohužel neuvidíte to v nějaké jako ziskovosti nebo v nějakém přehledu, který vám řekne, jak moc jste tu slevu využili nebo ne. Pojďme si dát zase tady teoretický příklad. Máme obrat 1 000 000 nebo 10 milionů, ty náklady jsou 100 000 nebo 1 000 000 korun, PNO 10%. Zisk máme 100 000 nebo 1 000 000. Co když do toho započteme nějakou slevu, kterou jsme si dobře nevyreportovali? Co se vlastně stane? Stane se to, že když tam dáme 5% slevu, zase není to moc. Dost často se setkáváme, že s 5% slevou ani některé e-shopy jako nejdou ven. Pro ty lidi to není až tak zajímavé, ale jenom tady v tomto příkladu nám to může vzít z toho 1 000 000 50 000 korun. Z těch 10 milionů už je to 500 000 korun a zase v té ziskovosti nám to sníží ziskovost o polovinu. Jo, vidíme to tady na tom příkladu, kdy prostě máme pořád nějaké fixní náklady, započteme do toho tu slevu, jsme v teoretickém zisku 200 000 korun, po odečtení 150 000, kdy tam máme náklady a slevu, jsme v ziskovosti 50 000 korun. Dobře, při nějakých jako větších částkách, když máme obrat 10 milionů, zase máme tam nějaké náklady, sleva se znásobí, jsme na 1,5 milionu korun, odečteme si to z ziskovosti
a máme nějakých 500 000 korun. Tak pozor na to, jak se na ty data díváte nebo nedíváte. OK, tak máte 5% slevu. Ale někdo z administrace nebo prostě z nákupního oddělení nebo kdokoliv na e-shopu se rozhodne, že tu slevu zvýší. Ať už ji zvýší průměrně nebo na nějaké kategorie. Teďka v tuto chvíli není důležité, jenom na pohled na ty data. Dejme tomu, že z 5% ji zvýší na 10%, řekne si prostě jako pořád 10% není až tolik, to nikoho nezabije. Co se vlastně stane? Z toho našeho hypotetického příkladu nám to zvedne, nebo nám to ubere z té maržovosti 100 000 korun. Náklady máme pořád stejné, zisk v vozovkách vykážeme stejný, ale ten reálný zisk po odečtení všech těch věcí je bohužel 0 korun. Toto může být ještě ten lepší případ. Řeknete si, OK, byla to nějaká akvizice, můžete skončit i v záporných číslech, což není úplně ideální. U těch 10 milionů zase je to prostě o to větší. Tu slevu tam dáváte v 1 000 000 korun, náklady jsou 1 000 000 korun, zisk máte pořád jak kdyby 2 miliony korun, po odečtení všech výdajů jste opět na nule. Jeden z typů, anebo častých příkladů, které vidíme, co dělají, řekněme, PPCčkaři nebo agentury, nebo i, řekněme, sami e-shopaři, kteří si ty reklamy spravujou, je rozdělit kampaně dle marží. Aby předešli právě tomu problému, ať už nějaké průměrné marže, nějakých storen, vratek, dá se s tím potom lépe pracovat. Ono to dává docela obrovský smysl něco takového udělat, například jako tady u jednoho našeho klienta, kdy máme rozdělenou jednu PMAXku, kde jsou produkty, které potřebují mít PNOčko, řekněme maximálně do 20%, pak do 10% a do 5%. Vypadá to všechno krásně, dokonce to plus minus plníme, takže to vypadá velice pěkně. Co je ale jeden obrovský problém, nebo těch problémů tam v tomhle je více, ale jeden z těch velkých problémů, i když vyřešíte tím pádem problém s průměrováním, tak vy nevyřešíte jeden obrovský problém. A to ten, že třeba tady náhodou třeba máte 5% PNO, takže máte tam nějaké nižší marže, máte to nějakým způsobem tlumeno, super. Ale ve chvíli dojdete třeba na tu horní hranici, a vy si to vyspecifikujete jenom takhle, ale budete tam mít produkty, které mají třeba klidně 50% marži, tak vy tím docela dost nejspíš zabijíte, protože 20% PNO je nejspíše bude docela dost tlumit, tím pádem sice vy PNO nějakým způsobem budete plnit, ale ten potenciál bude daleko větší. A abyste zase naplnili nějakým způsobem náklady, což si ukážeme ještě ke konci u forecastu, tak vy potřebujete nějaký objem. Vy nemůžete zase škrtit do nekonečna obrat na nejnižší PNO. Co je druhý problém, tak podle statistik to vyplývá, že v průměru, v průměru, až 50% uživatelů nakonec nakoupí jiný produkt, než na který původně kliknul. Samozřejmě je to obor od oboru. U fashionu to číslo je ještě možná lehce vyšší, u některých techničtějších věcí nebo elektroniky to možná bude daleko nižší. Je to jedno, nevěřte průměrům, nevěřte statistikám, ověřte si to radši sami. Těch možností, jak to ověřit, je velká řada, nebo jako je to fakt hromada, jak to můžete ověřit. Pokud si vůbec nejste jistí, nevíte, klidně nám napište, my vám rádi s tímhle pomůžeme, třeba připravit například, nevím, v Looker Studio nějakým způsobem reporty, nebo nastavit nějaké skripty, ať vám to chodí do e-mailu a podobně, anebo si otevřete staré známé GA4, i když je možná nemáte rádi, tak se třeba právě teďka s nima seznámíte. Běžte do GA4, přejděte do, řekněme, přehledu do zpeněžení, přejděte na nákupy elektronického obchodu a řekněme, že chceme teďka zanalyzovat čistě jednu kampaň PMAX, takže tady vybereme čistě název PMAX kampaně a už se jednoduše umíme podívat, když si tady přidáme ještě kampaň relace přes plusko, tak se už umíme podívat, jaký produkt se prodal z jaké kampaně. A my najednou umíme zjistit, že někdo klikl na kampaň PMAX nákupy do 10% a nakoupil tady nějaký konkrétní produkt. Už si to můžeme jednoduše spárovat s námi, řekněme s administrací nebo se CRMkem, s čímkoliv a podívat se, jestli opravdu to odpovídá maržově, jestli náhodou tenhle produkt neměl být úplně někde jinde. Jestli nedošlo právě k tomu, že se někdo proklikl sice na nějaký produkt a nakonec nakoupil úplně jiný produkt. Tady tenhle report si můžete jednoduše vyexportovat a porovnat třeba v Google Sheets, v Excelu, nebo to porovnat třeba s umělou inteligencí, kdy k tomu dodáte na té druhé straně právě tu maržovost. Jako další řešení může být, že si do reklamních systémů dotáhnete profit těch jednotlivých objednávek. Na základě toho můžete potom, to co vlastně říkal Kuba, si porovnávat
už přesnější data. Tady vás až tak jako nezajímá, které ty produkty jsou. Tady vás zajímá, jaká hodnota nebo jaká marže tam prostě zůstala v rámci toho nákupu. A jednoduše si to můžete prostě potom udělat takovou jako marketingovou marži, kde si odečtete vaši investici za ty kampaně a potom na tomto přehledu, je to přes vlastní sloupce v Google Ads, a potom jednoduše na tom přehledu vidíte, která kampaň je v plusu, která je v minusu a kolik. Samozřejmě na základě toho můžete přepnout i optimalizaci, těch možností tam je více. Není to nic složitého, je na to jednoduchá aplikace, jednoduchý nástroj Profitlink. Pojďme se podívat na již několikrát zmiňované forecastování a nějaké plánování. Proč je to důležité, proč byste to měli dělat, pokud to ještě neděláte. Tady na našem příkladu, kdy vedeme vlastní e-shop, dívali jsme se na ty data v podobném měřítku, nějaké PNO, něco, doručujte, fungujte. Tady je ukázka z vlastního e-shopu Království zdraví.cz, kdy jsme se na ty data dívali podobně možná, jak se na ně díváte vy, jenom z pohledu PNO. Měli jsme nějaké fixní náklady, měli jsme samozřejmě nějaké náklady za marketing. V předchozích měsících to vycházelo vždy v záporných číslech. Po zavedení nějakého forecastování, nějakého plánování jsme se schopni dostávat na plusové čísla. Samozřejmě některé měsíce se to nepovede, ale už víme, proč to je. Dejme tomu tady ten měsíc, kdy jsme měli minus 10 000 a minus 37 500. Více jsme investovali do influencerů, kteří se třeba buď to hnedka v první fázi nevrátí, nebo ta spolupráce je dlouhodobá, nebo samozřejmě může se stát, že i ten influencer nefunguje, ale teďka to vidíme krásně na těch číslech, hlídáme si, kolik jsme do čeho vlastně zainvestovali, a to by mělo být i pro vás. Řeknete si, nevím, chceme růst, chceme to škálovat, přidejme 100 000 do Facebooku. Dobře, ve Facebooku třeba v last clicku se to až tak neprojeví, ale pokud se vám to projeví v celkových číslech, tak můžete vědět, že jdete správným směrem, protože vždycky všechno doměřit je velice těžké. Jak to forecastování u nás probíhá, nebo jak se na něho díváme? Je to relativně jednoduchá tabulka, kdy my jsme si to pro svůj případ lehce zjednodušili z pohledu Google Analytics dat. Samozřejmě pořád se na ně díváme, pořád je bereme v potaz, takže ty zdroje jsme si prostě rozpadli, placená reklama, Google S-Click do jednoho, prostě metu do druhého, máme tady nějaký organik, mailing, samozřejmě jsme schopni vytěžit i Heureku a vedeme si tam prostě ostatní influenceři direct, už to prostě nerozpadáváme úplně na atomy. Což nám samozřejmě dává možnost si tam naplánovat nějaké investice. To si vedeme v tomto řádku. Investice si vedeme v tomto sloupci. Víme plus minus, kolik je naše fixní nákladovost. Víme, kolik tím pádem si můžeme dovolit dát do marketingu, do propagace. Plus minus víme, na jaký obrat musíme cílit, který měsíc. Samozřejmě ideálně ten forecast, dělejte si ho na kvartál dopředu, když ho budete mít hotový na celý rok, bude to jenom dobře. Každý měsíc je jiný, máme nějaké historické data, vycházíme i z toho samozřejmě, vždycky to je nějaký odhad, který umíme upravit. Ideálně si ten forecast dělejte na kvartální bázi, pokud zvládnete na celý rok dopředu, pokud s tím budete chtít pomoct, napište nám, pošleme vám vzorovou tabulku na rok 2025, kterou si můžete prostě sami vyplnit. Můžete vycházet z nějakých historických dat, ale i třeba, dejme tomu, nevím, děláte poslední rok, 2, 3, každý měsíc třeba 2 miliony obrat, chcete vyrůst, musíte si to naplánovat a už to vás to bude vést k myšlenkám. Dobře, chci dělat dvojnásobný obrat, mám na to 2x větší skladovost, nebo mám na to 2x větší sklad, nakoupil jsem za 2x více peněz, možná ne, OK, tak jak k tomu vlastně dospěju. Mám pořád stejný počet produktů, asi mám, tak vlastně jak najednou z toho chci prostě dělat dvojnásobek. Může vás to vést s myšlenkám, dobře, půjdu nový trh, budu hledat prostě nový sortiment. V tabulce si prostě potom ještě samozřejmě značíme nějakou jako
reality toho e-shopu. Toto je systémové datum, samozřejmě bez DPH, bez toren. Zde se na ty data samozřejmě díváme z dvojího pohledu, díváme se na to z pohledu GA4 a samozřejmě se na to díváme z pohledu systémových dat. Pořád vidíme, že tady je nějaký rozdíl. Samozřejmě, kdyby jsme se na to dívali ve velkém detailu, řekneme si OK, tak to prostě je o 5% vyšší PNO, než jsme chtěli. Ale ty reálné data jsou trošku jiné. Jsou trošku nižší to PNO. V tabulce si vedeme nějaký odhad, nějakou realitu. Tu realitu si vždycky zkontrolujeme jednou za týden, je to individuální, můžete samozřejmě i častěji, ale jednou za týden nám to přijde ne až tak náročné. Potom ten člověk, co má na starosti Google Ads, Metu, nevím, cokoliv mailing, tak plus minus ví, jaké je očekávání na ten jeho kanál a kolik má na to peněz. On si to zase může rozvrhnout prostě do týdnu, může si to prostě podělit 4, může si to podělit 30 a už plus minus ví třeba po 5-10 dnech, jestli jde správným směrem, jak v útratě, tak v tom přínosu. Tak, pojďme si to celé trošku teďka shrnout. Informací bylo spoustu, jak jsme několikrát říkali, klidně nám napište, pokud budete chtít potřebovat s něčím pomoci. Pojďme krok po kroku nebo bod po bodu. Jako první za nás důležitá věc, zkontrolujte si, jestli máte správně nastavené PNO. A do toho vám vstupuje, jestli počítáte se správnou marží, jestli do toho zahrnujete storna, vratky, jestli ta marže je pouze průměrná, anebo je prostě reálná, když jsme viděli, že to prostě může být rozdílné. Druhý bod, určitě pracujte na tom, abyste si porovnávali na pravidelné bázi reálný obrat, ať už z administrace, ze CRM, kdekoliv jinde, versus obrat, který ukazují GA4. A tady zase neříkáme, že prostě GA4 jsou špatné. Využíváme je samozřejmě taky k nějakému účelu, ať si ty kanály pořád jako umíme ohodnotit. Nebál bych se tady ještě přistupovat a dívat se do systémových dat. Na začátku jsme si ukazovali, jak je extrémně důležité správně měřit v systémech. Jestli máte správně nastavené remarketingové kódy, consent módy a podobně. Úplně na začátku jsme říkali, že je důležité sledovat ziskovost, respektive proč vám chceme rozbít to, že PNO je míň než ziskovost. Pokud nevíte jak na to, klidně nám napište. A na závěr jsme si ukazovali, proč je pro nás forecast tak důležitý, nebo samotné plánování, proč je důležité. Je tam hromada obrovských benefitů, hromada výhod. Nejenom, že vy budete vědět, kam jdete a co proto chcete investovat, co proto chcete udělat, ale taky vaši specialisti, případně agentury, budou vědět, na čem jsou a co vlastně vy po nich chcete. Pokud jste se dodívali až sem, mockrát vám děkujeme. Myslím si, že to bylo dost náročné, poměrně dost dlouhé, ale tohle není jednoduché téma. Myslím si, že bychom o tom dokázali mluvit ještě déle. A jako poděkování, že jste se dodívali až tady, vám dáváme takovou, řekněme, slevičku nebo takový bonus na závěr, když přijdete na naši stránku audit.placement.cz, tak můžete poptat náš audit. Běžně ho prodáváme za 2990 korun, nebo poslední dobou je tohle běžná cena. Pro vás, pokud do zprávy napíšete webinář, bude ta cena nižší, a to 990 korun. A na závěr, na sociální sítě dáváme hromadu obsahů, jsme vám ukazovali náš blog, naše případové studie a další věci, ale pokud chcete, aby vám neunikly žádné novinky, respektive jak dál pracujeme s forecastingem, jak dál pracujeme s plánováním, jaké jsou nové trendy v ziskovosti, co všechno jde nového dělat, nezapomeňte nás začít sledovat, nejaktivnější jsme na Instagramu. Děkujeme za zhlídnutí a mějte se hezky.